Pane producente, na hlavní představitelce záleží úspěch celého filmu. Sokolí žena. Cítíte tu paralelu? Sokolí žena bude tím věčným ženstvím. Tím bájným dravcem, který se zrodí z popela, ze zmaru. Začneme Kleopatrou, Janou z Arku a půjdeme po stopách smrti ve všech epochách, aby jsme našli naději i v těch katastrofických vizích budoucnosti. Co tomu říkáte? Žena jako posel smrti. Ale i dekadence a naděje. Hele, Rejžo, keci stranou. Dostal jste šanci, takže jestli dneska tu holku nenajdete, tak ten projekt stopnu. OK? Láska, Bože, láska. Kde ťa ľudia berú? Děkuji, je to v pořádku. Další. Malkovská, po třetí. Chci být osobnost, ale to s tebou prostě nejde. Moupicová, poprvé. Mohla by se postavit volně se vstýčit, ano. A teď kolem své osy se mi pomalu otáčet, ano. Chci být sama sebou, ale s tebou to nejde. Děkuji, můžete jít, děkuji mnohokrát, ano. Děkuji. Procházková, poprvé. Chci být sama sebou, ale s tebou to prostě nejde. Já chci být sama sebou, ale s tebou to prostě nejde. Vy jste někdy hrála? Ne. Nikdy jste nehrála nic? Ne. Ale to je škoda, vám řeknu. Šmídová, poprvé. Chci být sama sebou, ale s tebou to zkrátka nejde. Děkuji. Bylo to velmi dobrý, bylo to skutečně, ale my hledáme jiný typ. Další. Můžu začít? Prosím, velko, možná paní. Vsiąść do pociągu, byle jakiego. Další. To budou pořád takovýhle ženský. No, mně připadaly skvělý. Další. Růzová, po třetí. Já prostě chci být sama s sebou, chci být osobnost. To s tebou nikdy nemůžu dokázat. Stačila Růzová, děkuju. Co to je? Zloba závidáš, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. A teď takový smyslný polibek do kamery, kdybyste udělala. Prosím vás, máte smysl spíš k dramatičnosti nebo k takové frivolnosti? Dramatičnosti. Tak jak to je? Nevybral jsem. Já nevybral. Takže vy jste si Rejžu ještě nevybral. Nevybral. Nemají talent. Talent. Taková persona tady prostě není. Tečka. Musí být nevinná. Ale s očima prostitutky. Měla by být skutečně blondýna, protože typologie blondýny otvírá v mužských hlubiny podvědomí. Dlouhé nohy, jako manekýna, s krásně tvarovanými boky. Prsa taková, aby jejich křivka v egyptské tóze připomínala ženskost Liz Taylorové. Máme Taylorovou? Jak Taylorová? Samozřejmě musí mít momenty, kdy bude velmi krutá a ovládá na vášní. No, a vy si myslíte, Rejžo, že někdo takovej vůbec tady v Čechách existuje? Kdysi jsem jednu takovou znal. Ale to už je dávno. Dobrý den. Dozvěděla jsem se, že hledáte herečku do hlavní role.
jsem se přišla ukázat. Jak se jmenujete, slečno? Olga. Olga. Slečno, máte nějaké zkušenosti s herectvím? Ano. Absolvovala jsem herecké kurzy Lee Strasberga v New Yorku. Ano. Nechcete se podívat na mé fotografie? Rád. Samozřejmě. Jsem Američanka, víte? Američanka. No to je úžasné. Poté, co maminka předčasně zemřela, otec s námi emigroval do Států. A proč jste teď tady? Přijela jsem vlastně za maminkou. Odpočívá chudinka na takovém malém hřbitůvku. Byla by šťastná, kdyby mě tu viděla. O tom nepochybuji. Ona byla taky herečka, víte? Ano, herečka. No možná jsem ji znal. Možná. Ale teď nebudeme vzpomínat. Musím ještě odpoledne na venkov, mám tam plno vyřizování. V nějaké restituci dostanu zpět naše sokolí hnízdo. Líbí se ti? A při té příležitosti jsem se dozvěděla, že točíte sokolí ženu. Přišlo mi to symbolické. Tak jsem tady. Olgo, vy jste moje sokolí žena. Přátelé, konečně jsem ji našel. Jiříčku, prosím vás. No? Nešlo by to tady nějak ty šedivý místa, já nemyslím jako obarvit, ale tak nějak probrat. Rozumím. Ta slečna z té Ameriky je šikovná, že jo? Jo, to jo. Víte, myslel jsem nějaký ten mladiství dezodorán. Něco třeba jako... Rozumím. Mám tady věc. Novinka je to. Ano. Já myslím, tady to starší lidé hodně kupují. Pardon, ale to se nejedná o mou osobu. Můj přítel má oslavu. Rozumím. Velkou oslavu. Myslím, že tohle vašeho přítele určitě potěší. No ne, ty jsou nádherné. Polož je sem, chlapče. A počkej chvilku. Olgo, tak velké spropitné za tak malou pozornost. Vy tedy dovedete člověka šokovat. Kam na ty nápady chodíte? Víte, Olgo, nejsem tady tak docela náhodou. Potřeboval bych s vámi probrat tu vaši postavu. Mám na mysli roli.
Konkrétně tu milostnou scénu. Je plná psychologie a skrytých významů. Vím, jsem asi pošetilý stařec. Musím vám však říci něco, co jsem ještě žádné ženě neřekl. Zní to banálně. Ale zdá se mi, že jsem na vás čekal celý život. Olgo, nehrajte si s ohněm. Jsem stále ještě muž. Víte, my Američané máme jednu hroznou vlastnost. Jsme upřímní. Ano, ano, jistě. Bože, je to tak střeštěné, tak neuvěřitelně bláznivé. Celý život je bláznivý. Kolotoč, karusel. Netušila jsem, že se mi tomu může stát právě tady u vás. Zamilovala jsem se do tebe. Bože, co to říkám? Já vím, je to hrozné, ale nemohu si pomoci. Miluju starší muže. Seš? Mohu? Ano. Seš šarmantní, takový rozvážný a citový zároveň. Cítím, že láska s tebou bude setkání s temnými bohy. Olgo, zažehla si ve mně požár touhy. Ne, tady ne. Chtěla bych, aby se to stalo zítra. Ano. Na Sokolím hnízdě. Ano. Chtěla bych v tvém obětí zažít raní červánky. Ježišmarja. Stejně jako noc za úplňku. Odvezu si tě ta. Ale teď už běž. Běž. Musíme počkat do zítřka. Ano. Ano. Bude to krásné čekání. To bude. Sokolí hnízdo. Líbí se ti? Rozkošný místečko. Příjemné, velice příjemné.
Olgo, miláčku. Olgo, musím se tě k něčemu přiznat. Připomínáš mi jednu ženu, kterou jsem kdysi velice miloval. Ale potom ji nesmírně ublížil. Ale ne, tomu nevěřím. Ty? Takový gentleman? Hříchy mládí. Byl jsem tenkrát ještě ženatý a zapletl jsem se. Vlastně jsem se zamiloval do jedné mladé začínající herečky. Ona měla také své závazky tenkrát. Taková banální historie. Banální? Jednou při natáčení. Točil jsem tenkrát, myslím, ano, točil jsem s Karlem Hegerem. Ale tobě to jméno asi moc neřekne, viď? Jsem jí řekl něco ošklivého. A ona mi tenkrát pohrozila, že se zabije. Nasedla do auta, dole pod Barandovem nabourala, dveře se vzpříčily, auto začalo hořet. To je strašné. Ano, strašné. Upálila se prakticky zaživa. Olgo. Teď ale věřím, že sokolí žena mě zbaví toho životního traumatu. Myslím, že ano. Ani Olgo! Ani Olgo! To je lesník, co mi zařizoval všechny formality. Byla bych nerada, kdyby nás to viděl spolu. Sokolí hnízdo jsem získala právě díky němu. Dobře, ale co mám dělat, Evo? Kam se mám schovat? Kdyby ti to nevadilo, mohl bys si zvlézt tamhle do té truhly. Je dost prostorná. Dovnitř. Ano, už to bude. Já vím, v tvém věku je to poněkud trapné, ale za chvíli ti tu oběť vynahradím, miláčku. Tam? Mm-hmm. Ještě neví, že mu bude horko? Ne, ještě to neví. Olinko, co se děje? Oli? Srky. Olbo! Olinko! Okamžitě mě pustte ven. Dostěl grace. Ta role není ještě jistá. Neví, že mu bude horko. Ještě neví, jaký mu bude horko. Není to komické? Je to komické. Nemohu dýchat. Nebázněte!
tady je nedýchatelno. Není kyslík. Zdá se, že už ví, že mu bude horko. Buďte mě ven. Buď sticha, pane. Nebo vás to bude mrzet. Budu vás žalovat pro omezování osobní svobody. Co pak si na nás, mistře, nepamatujete? Ta mladá herečka, kterou jste tehdy dohnala k smrti, měla ještě dvojčátka. Pavlíčka. A Olinku. Ani jste se tenkrát nenamáhal zjistit, co se s námi po té tragédii stalo. Byl jsem tenkrát mladý a nerozumný. Je tu nesnesitelné vedro. Sestřičko, zapni televizi. Puste mě! Konečně se po letech můžeme pomstit. Puste mě! A vrátit se domů do Ameriky. Puste mě! Pomoc! To pálí! Myslím, že tentokrát bude opravdu jeho poslední film.